Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme opět Color Block. Já doufám, že se mi konečně povede, že vyhraju nad Vandou, protože minule se mi to myslím, že nepovedlo. Já se přiznám, že vůbec nevím, takže těžko říct. Já myslím, že taky nevím. Ale myslím si, že fakt ne, možná jednou, ale ty si vyhrál prostě víckrát. Dneska... Ježišmarja, ty kytičky vypadají fakt roztomile. Dneska bych chtěla vyzkoušet samozřejmě jiný mody, než jsme naposledy hráli, protože co si budeme, jejich tam ještě dost. Třeba tahle ten jsme neměli a vypadá to mega cute. Ok, dark blue, jsem na tom. Já taky, jinak než ne, ta bílá kytička není vidět, takže to je vřití. Teďka si nesmím hlavně splést barvy, protože to je taky vřití. Ale to je hrozně divný, že prostě stojíme na kytičkách. Na kytičkách, to je? Nevím. Ale tak. Je to velmi roztomilé. A, typci dva spadli, krása, krása, krása. Vendáte tam je jako sám, a, Svojent. Šup, dobrý, mám to. Šup. Jen tak, tak jsem tam doskočil. Jo, viděla jsem Pink, to je tato. Ne, teďka Pink je Maki zpěvačka. Si, teďka si nesmím splíst Pink, magentu, zelenou, tmavě zelenou, zase Pink, zelenou, tmavě zelenou a nevím, co je ta poslední, light zelená možná. Dneska se uvidí, kdo umí barvy. A já už jsem trénovala, už vím, že tam jsou chytáky. Ok, Cyan, ne, ty kráso. Jen tak, tak jsi to měl. Magenta. Což daleko. Tak ne! Kdyby jsi vyskočil, tak by si měl. Já jsem už dával space, ale ono to už se propadlo. Jo. Podělaný kitky, to říkám, to je za to ono. Kitky za to můžou, takže lidi, nedávejte kitky. Oranžová, kurva, kde je oranžová? No tak to byla daleko. Ta byla daleko. Jo. Takže zase Maki si nevyhrála. To nevadí, já to napravím příště, možná. Možná? Možná. Já tomu věřím, že jednou se to povede, ale nevím, jestli to bude příště. Prostě budoucí příště, chápeme se. Budoucí příště, ano. To je velmi důležitý podotknout, že jednou se to určitě povede. O, teďka by se mi líbilo to vlevo, co tam bylo, nevím, co to bylo, tam byly nějaký divný smajlíci. Ano, tamhle to vidíte to. Nevím, co to znamená. O, počkej, mo, to je. Nevím, co to ale znamená. To, ano. Počkej, to je zelená, ty vole, já nečumím. Ježiš, Maki. Já teďka jsem se prostě rozhlížela po té mapě, že jo, co tam je. A ne, že prostě tam něco je, chápeme se. Někdo by tady napsal, že je prej hezká bačkora. Proč mě přijde, že když šlápneš přesně na ten blok, který tam má ten smajlík nějaký divný, takže tě to sežere nebo umřeš? Já nevím. Ono se to propadá. Oni mizej. Cool. No takže pro tebe je to jako špatný, no, na to šlapat. To asi oni můžou kdykoliv zmizet. To asi ano. White, bílá. Teďka na to musím dávat pozor, kde to je. Měla by si. Jo, přesně tak. Takže ne, já jsem si včera upravila mikrofon a takhle to budu mít. Že prostě jsem furt nevěděla, jak to mám mít. Takový to problém, když to změníš a na co nejsi zvyklá. Jako jo, no. Tak černá, mám černou. Teďka už nás je tady pouhých 6. To je zatím jako vysoký číslo, nebudu kecat. Bílá. Kurva, kde je bílá? Není! A to no. Jako, co? Já nevím, co to sakra bylo? Prostě bílá jediná nebyla. Bílá, která tam byla, tak to byl ten smiley, který prostě zmizel. Rip. Jak jsme tohle měli udělat, sakra? Swim mod balon. Já jsem dala teda swim, že budem plavat. To mě zajímá, jak tam budem tak plavat. Prostě budeš muset plavat a musíš plavat přímo nad tou barvou. Ježiš, to je tak fakt to je divný. Cool, počkej, ale... To je tak divný. Díl to trvá, než se někam dostaneš, takže na to si musíš dávat bacha. Jo, to teda, no. Ježiši, to je fakt divný. Cyan je tady, ok, ve prostřed. Ježiš, já jsem teďka byla nějaká vzoru nohama. Má a teďka dokonce i holka spadla. Fakt, že jako plav, aby ses dostala prostě na tu danou barvu. Ono, kdyby tam bylo asi víc vody, tak by to asi bylo lepší, ale takhle tam zrovna moc vody není. No jasně. Jak tam prostě, kdyby jsme se topili takhle těma rukama. Jo, to prostě divný, bože můj.
Tady dokonce máme i Spidermana. Až by mě fakt jako nenapadlo, že něco takovýhleho vůbec tady taky jako může být takovýhle mod. Jo, no. Kvadle kravina. O, teďka celkem dost lidí spadlo. Díky bohu. Tam. Tak sen, pojď, dobrý. Mami. A jedna holka spadla. Jo. Bílá vedle mě, dobrý. Teďka jsem ráda, že jsem daleko od nich, ale ono záleží, jestli... Kámo, co? Ta holka, jak tady plave, co to je? Kámo, nevím. Potom je bůh, že prostě v podstatě dole je taky voda. Tak jak kdyby mohla plavat prostě. Možný to je, nevím. Ale ona byla nahoře, jakoby. No právě, takže trošku asi jako holka... Tyhle, kde je zelená? No, zelená byla mega daleko, ona byla úplně na druhé straně. Takže to vyhrála ta holka, která cheatovala. Co? Teďka asi to budou ty schody. Asi to jsou schody. Nevím, jestli Pepsina to cheatuje, když tak mi to napiš do komentářů, protože to je zrovna friend. Takže to nezjistím zrovna. Počkej, zelená je tamhle to doprčit. Spáš, že jsem hned spadla? Ano. To je to nejlepší, to, když tmavě zelená, světlo zelená, zelená. Jo. Oranžová, dobrý. Ano, jako sice tam vidím, je blbý, že nemůžete přímo spektejti toho daného člověka, že nemůžete být přímo jako tam blízko, tam chápeme se jako jeho pohled, protože takhle si to zase jako moc neužijete, navíc dolů až úplně takhle jako nevidím, že jo. Kápu. Takže Vendo, vyhraj to, zjistíme to na konci, jako. Jako já se snažím, jako prej, asi špatný odstín někdo napsal. O, že bysme byli měli glider nebo dáme jetpack, ten bude cool si myslím. Ale jako ten glider by taky mě vypadal úplně špatně. Jo, to já si myslím, že by to bylo dost úplně na stejný bázi. To je top, prostě že máš jetpack. Jak jsme ve vzduchu, jako celkem dost prostoru tam máš. Sice jsme ve vzduchu, ale mě se ukazuje, jak kdybych já jenom chodil. A jo, ty ale chodíš. WTF, proč to mám buknutý takhle? Já chci taky lítat. Ty nelítáš. Šedí váje, kde tamhle? Všichni lítají a já jedinej chodím. Prostě někdo musí být ten divnej, víš? Jo, tak dík, no. Ne, ale tady jedna holka ležím. Taky chodí. Tady jedna taky holka chodí. Takže nejsi sám. Okej, ale tohle vypadá celkem nadějně, že by nám to šlo. Je, až tam se objeví zelená, tak jsem teda v řeči. Kde hnědá? Tamhle jedna jediná hnědá, rychle ne! Ono, víš co je to nesympatický, když máš nějaký takovýhle upravený teda ty mapy, ty nemůžeš skákat. Kdybychom měli klasickou mapu, kde můžete skočit, tak vlastně ještě tam se tam dostaneš a vlastně vydržíš, prostě žiješ. Takhle nás to zradilo. Takže vlastně, když to tak vezmeme, on je sice cool, že máte nějaký daný mod, ale zároveň je to strašně nepraktický. Hodně nepraktický. A mohli bychom si dát Ghost Mode. To je co? Nevím, to jsme ještě taky nehráli. Dneska prostě hrajem, co jsme nehráli. Nevím, jsou tady i duchové nějaký. A ještě divák, ještě jo. Neříkej mi, že ten duch ti nahání. On tě zmrazí. Cool. Oranžová. Proč myslíš, že tě zmrazí a pak tě automaticky jakože zabije? No, ono v podstatě, když tě zmrazí, tak chceš v řeči, protože vlastně nedojde. Tak to je zákeřné. Jo, no. To je velice zákeřné, ale očividně se spavnuje jenom uprostřed. Teda zatím. Díky bohu za to. No, takže prostě nebuďte uprostřed, když budete hrát zrovna tohle ten mod. Ale blbý, že když tam musíš, tak prostě... Ty máš takový štěstí, že jsi stál na tý oranžový. Jo, no. Dark Blue, dobrý. Modrá, tamhle. Dobrý, tamhle. Mám za mě, dobré. Mám to, dobrý. Mám zelená, ta je tady. Vím, ne. Ježiš, to si kurňa. Mám šanci na vítězství. A já spíš ne. Ne, ježiš, jednou by věř. Jednou bys mi mohl. No, tak prej to máš? Ne, nemáš, protože holka cheatuje zase. Jaj. To si děláš fakt legraci. Jako fakt. Ničí mi moje vítězství. Kámo, hej, holka. Si tě mám befriendu, ale jestli budeš cheatovat i někdy příště, tak si tě dám pryč. Nechci mít friendy, který cheatujou. Ale jsem ráda za vítězství, mám krásných 5, dohnala jsem vedu, což byl můj cíl. Vidíš to? Budoucnost prostě, dneska jsem ji ještě dala, ještě jsem ji dohnala, takže cíl mám splněný. Ale dáme si ještě jednu double block mod. Dobře, to double znamená mod. To, že máme dva bloky pod sebou?
No, asi jo. Když tam nic není vidět. Právě, tak asi něco jiného. Tak, nevím, tak možná jsme dali něco jiného. Možná třeba něco jiného zvítězilo takhle. Vlastně tohle je taková ta klasická, že jo, prostě jako mapa, akorát nemáte velký čtverce, ale máte šestiúhelník, nebo půl šestiúhelník. Cože to je? No, poloviční šestiúhelník. Ok, já jsem totiž od tebe rozuměl, že jsi říkala, že to byl šestiúhelník, víš? Jo, šestiúhelník, údelník. Je vůbec něco údelník? Nevím. Tohle asi, no. Oho, jaha, my máme totiž gravity, máme slow, jsme získali. Aha, okay. To bylo to vlevo. A škoda. Jako tohle možná, jak to říct, větší šance na to, že přežijete, protože máte strašně dlouhý skoky, takže vlastně, když byste vyskočili, tak máte šanci to, že přežijete, protože během toho, jak vyskočit, tak máte šanci, že se vám možná objeví i ta platforma pod váma. Jo, no. 2, 4, 6, 8 lidí? 7? Teďko 2 spadly. 2 spadly, takže je nás 6, takže celkem jako, čekala bych, že tady vydrží teda díl víc lidí teda. Já jdu takhle jako dál od vás, protože ne, že ne, ono, nevím. No, i když tady se jako... Vyplatí se? Takhle lidi, napište mi do komentářů, zda se vyplatí chodit daleko od lidí, anebo držet se blízko lidí kvůli tomu, že vlastně přesně jako v tomhle případě, tak najednou nebudete tam mít tu barvu. Cen, rychle! Dobrý, jedna spadla, už jsme jenom 3. Už jsme jenom 3. Čau, Vendo. No ví, ten kluk to taky dělá úplně stejným stylem, že prostě vyskočí a pak někam doletí, no. A teďka umře, haha. O, takže Vendo, já nebo Vendo, ty, pak. Tak kdo? Kurva, kde je černá. Co Maki, kdo to vyhraje, co myslíš? To škoda, teďka jsem čekala, jestli teda spadneš nebo ne. Kde kurva fialová? Ty bys si chtěla, co? Dobrý. Kurňa, škoda. Mačenka! No tak, už chcípni. Ne, ty vaga. Zelená, dobrý. To má dojdu. Ty zelený už nespletu. Možná. Najednou, oranžová, dobrý, jsem na ní. Maky, spadni už. Ne. Je to dlouhý. Vlastně, když se tak vezme, tak vlastně vy to můžete hrát zpět do nekonečna, když jako byste byli dobrý. Nebo vlastně má to nějaký jako určitý počet. Určitě to má nějaký konec, ale jen taký v tom, limit. Že potom jestli to půjde vstát, bude zkracovat, no. Dokovač prostě jeden nespadne. Ne. Ne, neboj, za chviličku, až tady bude nějaká barva, která tady bude jenom jednou, tak budeme v hajzlu. Tak budeme v hajzlu oba dva, no. Ne! Jo! Počkej. Ne! Jako fakt? Vážně jsi to myslela? Jo, ono tak vypadalo, že tam nedoskočíš. Ne, to je nefér. Úplně ještě v pohodě, prosím tě. Jo, zvládáš, jo? Nejseš ve stresu. Ne, to je dobrý. Kurně, už by se to fakt mohlo zkrátit na tu jednu sekundu, šup. Jako no. To je nekonečný tohle už, ale já ani Maki, nevím. To už je trapný až. To už je trapný, sakra, už mi tady čekají. A nebo to dopadne tak, že se za chvilku začnou lidi odpojovat, protože mi to přestane bavit. To je taky dost možný. Ne! Já si myslím, že jsem právě vyhrála lidi. krása. Tam byly zase 3 varianty nějaký, ne? No vždycky jsou 3. Zelený. Takže lidi, já doufám, že se vám to líbilo, to je trošku delší, ale co si budeme, tahle ta hra byla dobrá a zvítězila jsem 2x, takže v tabulce jsem už nad Vendou, což je úplně skvělý. Uj. Já doufám, že se vám to líbilo. Venda si bude teďka nelítostný a bude naštvený. My se uvidíme u dalšího videa, jsem ráda, že jsme vyzkoušeli všechny mody, které jsme nehráli. A mějte se krásně a čus. Čus.